Zamysleli jste se někdy nad tím, že svoje osudy a svoje příběhy mohou mít nejenom lidé, ale také stroje, lokomotivy, vagóny. I tramvaje. Právě brněnské tramvaje oslavují v těchto letech dvoje více či méně kulaté narozeniny. Brněnské tramvaje jako podstatná součást městské hromadné dopravy. Oslavte ty narozeniny společně s námi. A začít můžeme takovým malým životopisem. Takhle křižují tramvaje Brno stejně jako jiná města. Ale tady v Brně se už řidiči protijedoucích vlaků zdraví víc jak 100 let. Mění se řidiči, ale mění se i tramvaje. Jedno však zůstává, cestující. Tramvaje už patří do našeho života jako noviny, dovolená nebo televize. Naše dnešní vyprávění o městské hromadné dopravě v Brně začneme romantickým pohledem na dvojstřežný vůz koňské dráhy. Nastupovalo se přes zadní plošinu. Během jízdy byl na ní zakázán pobyt, stejně jako na stupátkách. Jízdenky byly číslovány a platily jako místenky. Po obsazení všech míst průvodčí uzavřel vchod, vyvěsil nápis komplet a kočí prásknul do koní. Později koně nahradila pára a k lítosti konzervativců páru vytlačila elektřina. Tramvaje ještě dlouho postrádaly podobu dnešních moderních vozů, ale za to působily senzaci mezi obyvatelstvem. Jednou z nejslavnějších lokomotiv byla Karolinka z roku 1889. S přibývajícím počtem tramvají nutně docházelo k přestavbě vozoven, třeba vozovny v Pisárkách, ale i k budování nových kolejových drah. Tramvaje měly zelenou. Velkou událostí bylo zahájení elektrické vozby z Pisárek. Stalo se 21. června roku 1900. Dobové fotografie nám dávají vychutnat atmosféru tehdejší dopravy. Tady vidíme motorový a vlečný vůz bílé tratě na Nových Sadech. Brněnské náměstí Svobody se kolem roku 1905 pyšnilo jednokolejnou tratí do Zábrdovic a dvoukolejnou k nádraží. V roce 1909 už bylo náměstí Svobody protkáno hustší sítí kolejí. Značná část tramvajové dopravy byla soustředěna k důležitému dopravnímu uzlu, k hlavnímu nádraží. Jak plynul čas, hrčelo po městě stále více tramvají, lidé se už přestali divit a začali si na podivné vozy zvykat jako na samozřejmost. Tramvaj se stala součástí všedního dne a tehdy začala plnit své opravdové poslání. Tramvajová doprava rostla současně s městem. Modernizovala se a vyvíjela společně s výstavbou nových ulic a nových domů. Motorový vůz z roku 1903 byl původně postaven s otevřenou plošinou a později přestaven a obložen dřevěnými stěnami. V době první světové války se v tramvajích poprvé objevily ženy v uniformách průvodčí. Byla válka, mužů bylo málo. Ostatně ani tramvaje nesloužily jen civilním účelům. Vlečný vůz bývalé parní trakce byl přestaven na převoz raněných. Před 10 lety, kdy jsme natáčeli jeden z pořadů k výročí brněnské tramvajové dopravy, jsme natočili zajímavý rozhovor se dvěma pamětnicemi, paní Trnavskou a Annou Chybovou, které v letech první světové války nastoupily na tramvaje jako jedny z prvních průvodčí. Poslechněme si jejich vzpomínky. I vy tyhle ty vozy jistě pamatujete, že? Pravda. V letě byly dobrý, ale v zimě teda ne. To jezdilo i v zimě takhle? No ta v zimě taky někdy jezdíš, bylo zapotřebí, ale ty nebyly moc dobrý v zimě. A včera, když bylo sníh, my jsme měli sami takové elektriky, který elektrizovali. Byl tam jeden voják, tak on vždycky s těma nohama skákal, víte, ono to elektrizovalo. A včera ty panečky mu řekli, bože, to je chudák, co z té války se nedonesl.
A on povídá, vy hloupí babky, stopněte se sem, tak budete vidět, co to je. Ten, no tak všel, my jsme to měli velký legraci. Ale ten lístek stál v zimě i v létě stejně, ať bylo teplo nebo horko. Kolik stál tenkrát lístek? No, 6 grecarů. Druhý stál 8 grecarů a třetí 12 grecarů, ale ten se málo potřeboval. A kolik se tenkrát dostalo za krejcar? No, rohlík jste dostal za krejcar, dostal se dost za krejcar. Kornou cukrlátek jste dostal. Takže vlastně za 12 krejcarů, to bylo za 12 rohlíků, no, jste mohla jet kam? Kam jste chcel. To... Oni byli hranice, kde to bylo po hranice, my jsme měli, když se do Králova pole, tak to jelo k Lužánkám, pak se jeli dál až tam hraniční, to byla druhá, a pak Královo pole. Co jste měli na sobě? Měli už jste tenkrát nějaké uniformy, čepice, klobouky, služební? Čepice, sukně a kabáty. A koho jste tenkrát vozili? Většinou vojáci, poněvadž, že byla ta válka, ne, tak se vozili. No a potom hodně ty babky, co datr, co keťasili, no tak to bylo vždycky plný vůz. To vám bylo tenkrát, kolik vám bylo tenkrát let, když jste nastoupili jako průvodčí? 20 roku mě bylo, když jsem nastoupila na tramvaj. A vám? A mě bylo 21. Tady vedle vás sedí soudruh Prokop a ten je taky v důchodu. Začal jezdit až v roce 38 a jezdil jste jak dlouho? Já jsem jezdil 27 roku jako řidič. To pamatujete všechny možné typy tramvají? No, pamatuju. To byly ty vídeňské salony, byly to grácky, byly to škodovky a ty otevřený. Ano, a teď pamatujete, vlastně v 69. už v Brně jezdili i Sputniky. Já jsem jezdil i ze Sputnikama, krátký čas, ale i ze Sputnikama jsem jezdil. Jak jste se dostal k elektrice? No, tenkrát přišla taková oznámení v novinách, aby se hlásili uchazeči k tramvaji. A podmínky byly bezúhonná minulost a částečně německy. Tak já jsem si tu žádost podal. Když jsem se dostavil do Brusovic, kam nás volali, tak se nás tam sešlo 190. Postavili si nás tam na takovou dlouhou chodbu do řady. Jakou odvodu, ne? Jakou odvodu. A teď to odměřili metrem. A kdo měl míň jak 1,60 m, můžete jít dom. Proč? Protože tam měli průvodčí, jak když si brali, a byli tam malí průvodčí. A ten průvodčí, když měl dát znamení k odjezdu, tím řemenem navěst k odjezdu, tak si vytáhl z kapse háček, poskočil, zatáhl, zazvonil a elektrika mohla jet. Ano, takže úřední osoba nedůstojně poskakovala. Co pohánělo tramvaje předtím, než se toho zhostila elektřina? Ptám se doktora Jindřicha Klapky, kandidáta věd z Vysokého učení technického v Brně. Co to bylo? Po koňské dráze to byla parní trakce. Mm-hmm. Lokomotivy vlastně. Ano, byly to lokomotivy, správně. A tyto lokomotivy se používaly od 80. let minulého století. Nejprve v Brně, později též na našem území v Ostravě a v Košicích. Kdo pak je vyráběl? Vyráběly rakouské a německé továrny. Nejvíce jich pocházelo od firmy Kraus v Linci a v Mnichově. Jejich hlavním poslání byla nejprve osobní doprava. Ovšem ty provozovatelské společnosti vlastně se snažily zvyšovat rentabilitu svého provozu tím způsobem, že zaváděli vlečkové přípojky do průmyslových podniků. A s tím se stalo, že vlastně železniční nákladní vozy byly dopravovány po uliční dráhu přímo do továren. Potom vlastně, když počátkem tohoto století nastala elektrizace po uliční dopravy, tak se ta nákladní doprava stala jedinou oblastí, v níž se tyto parní pouliční lokomotivy mohly využít. Do těch 20. let se potom tyto lokomotivy staly majetkem vlečkařů a na vlečkách byly též speciálně upravovány. Potom přišla další etapa období druhé světové války a poválečného obnovování provozu po uliční dopravy. Kdykoliv bylo narušeno trakční vedení,
tak nastoupily parní lokomotivy, které vlastně pomáhaly obnovovat ten provoz. Tyto lokomotivy dožily do 50. let, kdy byly zešrotovány s výjimkou těch, které byly přeměněny na vytápěcí kotle, a ty byly likvidovány až v letech 60. Pro nás je zajímavé, že do dnešního dne se taky uchovaly některé parní lokomotivy. Z typických parních lokomotiv po uličních drah byly do dneška zachovány dvě. A sice jednak je to provozuschopná brněnská lokomotiva Karolíne a z Ostravy se zachovala jedna parní lokomotiva. K těm brněnským jsou zachovány i vléčné vozy z minulého století. Za zmínku také stojí, že společnost brněnských elektrických pouličních drah od 40. let zajišťovala provoz na bývalé příměstské dráze Brno-Líšeň, ze které se zachovala dodnes jedna parní lokomotiva a tři renovované osobní vozy. Tato vozidla a ještě mnoho dalších má dnes v majetku Technické muzeum v Brně, od něhož máme zde též pozvaného zástupce. K ním se ještě dostaneme, jenom tak na okraj. Proč pak se ta brněnská lokomotiva jmenovala Karolína? Existuje taková hypotéza, že tato jména parních lokomotiv pouličních drah se dávala ano. Po manželkách obecních radních. Takže i ta Karolina získala jméno po nějaké té manželce. No, které jiné muzeum by se mělo starat o tramvaje než Muzeum technické? A já tu mám tu možnost uvítat ve studiu zástupce Technického muzea v Brně Petra Pelčáka. Takže co vlastně zhromažďujete všechno? Tak od roku 1970, kdy Technické muzeum v Brně bylo pověřeno dokumentováním historie a vývoje městské hromadné dopravy, a to na celém území našeho státu. Ano. Sbíráme tramvajové vozy, motorové i vlečné. Máme jich už na 50, 140 plně renovovaných a schopných provozu. Dále vozidla městské hromadné dopravy, jsou to autobusy a trolejbusy. Máme skupinu speciálních vozidel, korpičku, pluh a podobně. Dokumentujeme pochopitelně výrobní výkresy, dokumentaci výrobní. Všechno, co vlastně souvisí, všechno, co souvisí s tím rozvojem na našem území. Ano. Vlastně s počátkem té dokumentace v Technickém muzeu se zároveň ustavila sekce městské hromadné dopravy při kruhu přátel Technického muzea. Ano. Ten je spíš znám pod názvem Tramvaj klub. To je taková vlastně důvěrná zkratka. Familiární. A my u ní zůstaneme. Mám možnost také přivítat ve studiu i Ivana Nedělku, předsedu Tramvaj klubu. Jak to vypadalo před těmi asi zhruba 15 lety, když jste začínali? Kolik vás vlastně začínalo? No, začínalo kolem 10 lidů, 10 členů. První předseda Tramvaj klubu, doktor Šaur, dnes již zesnulý, schromáždil kolem sebe takovou skupinku fandů pro kolem veškerého dopravního dění. No a záštita Technické muzeum existovalo také, tak se ten zájem mohl rozvinout na takové nějaké vyšší úrovni. Začali jsme s tím, že tramvajová vozidla, která byla předvedena při oslavách 100. výročí zahájení dopravy, bylo potřeba nějak udržovat, bylo je potřeba nějak ošetřovat. Počkejte, ale hlavně najít, hlavně je objevit. Ano. A kde pak jste je objevovali? A jako co? No, vozidla tramvajová vždycky po vyřazení z provozu byla zpravidla sešrotována, ale některá z nich byla zakoupena jako kozí chlívky a chaty na zahrádky. Nedůstojný konec. Nedůstojný konec to je. A právě tato vozidla, která byla ve chlívky různé a chaty přeměněna, tak byla znovu objevena. Nákladným způsobem poměrně vyzvednuta, musela být nahrazena jinými nějakými chatkami, aby majitel nepřišel zkrátka. Převezena teda na místo, kde se provedla renovace. Buď to bylo v dílnách dopravního podniku města Brna, v dílnách dopravního podniku města Ostravy, železniční opravny a strojírny. A některá vozidla renovujeme vlastními silami v Líšni v areálu. A když jste je tedy přeměnili z těch
kozích chlívků, jak jste říkal, nebo zahradnických domků, když jste je nablízkali, natřeli, tak co s nimi potom? To jste je zase uschovali do archivu, do skladu, do depozitáře, nebo se jimi taky chlubíte? No, chlubíme se jimi, samozřejmě. Výročí k různým zahájením je v Brně celá řada, ano. A tak čas od času se do ulic vydá taková celá kolona nablízkaných tramvají. To je potom sláva. A je to potom sláva. Je nutno vidět, že té slávě předchází spousta dřiny. Při údržbě vozidel. Ono i renovované vozidlo pomalu a jistě chátrá a je potřeba ho udržovat v takovém stavu, aby tedy neschátralo úplně. Je potřeba před tím výjezdem ho uklidit, vyčistit, promazat. Je potřeba celou tu organizaci výjezdu promyslet. No a pak už nakonec je jenom ta sláva, kterou se to tedy supí brněnskými ulicemi. To by mě zajímalo, jak vlastně víte, jak ty tramvaje vypadaly, když se často změnili úplně k nepoznání. Podle čeho to víte? No, víme to podle dokumentace, která se někdy zachovala a kterou tedy z různých archivů se snažíme do našeho vlastního archivu převzít. No, někdy se to ví pouze z nějakých dobových fotografií nebo kreseb a potom samozřejmě stupeň té renovace odpovídá těm představám, které dnes o tom tedy máme prostřednictvím těch kreseb nebo fotografií. A to jste na ty opravy sami, nebo pomáhá vám někdo? No, jak jsem se jí zmínil, tak opravy provádí buď to dodavatelsky z různé organizace, třeba dopravní podniky, no a něco provádíme vlastními silami. Tak na těch opravách za rok odpracujeme po sobotách asi tak 5000 hodin. Ve svém volném čase. Ve svém volném čase. Co všechno se dá z oblasti městské hromadné dopravy sbírat? Ptám se Pavla Šafaříka, učitele na Lidové škole umění v Brně. Dá se sbírat všeličo, například tiskové dokumenty jako pamětní publikace, ano, jízdní řády nebo plánky sítí, potom obrazové dokumenty, fotografie a pohlednice a velice zajímavé jsou také jízdenky městské dopravy. A to je, myslím, váš koníček číslo jedna. Kdy pak jste s ním začal? Už někdy po druhé světové válce napřed jsem sbíral pouze jízdenky z Brna a pak výměnou s jinými sběrateli jsem získal i z jiných měst a ze staršího období z první republiky. Kolik pak jich máte? Dneska kolem tisícovky. Kolem tisícovky. A mohli byste mezi tou tisícovkou najít zvlášť sběratelsky zajímavé exponáty, které by nás zajímaly? I ty, kteří nejsou zrovna takový tramvajologové jako vy? Pro veřejnost mohou být zvlášť zajímavé ty ze starších jízdenek, které mají na sobě nakreslený plánek městské dopravy, jaké byly v Brně před válkou a po válce v Bratislavě a v Košicích. Ano. Mezi dnešními jízdenkami jsou zajímavé například ty, které zná každý Brňák, protože se vydávají na výstavišti při veletržních akcích, nebo jednodenní síťové jízdenky, jaké se používají v Brně, ale třeba také v Pardubicích a Hradci Králové. Kdo pak prodával jízdenky v tramvajích? Samozřejmě řidiči, tedy průvodčí. Průvodčí, ano. Řidiči až potom. Jistě, že to už bylo další období od 60. let, kdy se zaváděl samoobslužný provoz a jízdenky vydával řidič. Potom dalším obdobím byly takzvané poloautomatické vydavače jízdenek, kdy cestující vhodil minci do pokladny a sám si odebral jízdenku a konečně dneska si každý musí jízdenku koupit v předprodeji a ve vozidle si ji jen označí. Ano. Vaše největší chlouba, rarita. Jsou to některé jízdenky ku podivu z nedávné doby. Například tato. To je obyčejná autobusová jízdenka. Ano, je to opravdu ze stejného strojku, jaké se používají v autobusech a v 60. letech se zkoušel na tramvajích v chloubových vozech na trati číslo 1. Další raritou je pražská jízdenka z automatu maďarské výroby, který na rozdíl od dnešních jízdenky netiskl, pouze vydával natištěné jízdenky. Údajně ji nemají ani pražští sběratele, je možná jediná dochovaná. Ano. A tahle s parožím? To je jízdenka z autobusu, který jezdil od Grand Hotelu k restauraci Myslím na někdy v 70. letech. Ano, a to jednu z největších snad rarit a zvláštností držíte v ruce. To je exponát, který spojuje dvě moje sbírky. Je to stará plzeňská jízdenka, která je nalepena na zadní straně
dobové pohlednice, která také ukazuje historickou tramvaj na hlavní třídě v Plzni. A teď je na místě říct, že jste předsedou klubu sběratelů pohlednic Orbis Pictus při první brněnské v Brně. Vydávají se hodně tramvajové motivy na pohlednicích, třeba ve světě? Ve světě zvláště, poněvadž tam se vydávají hodně pohlednice, které jsou přímo určeny pro fanoušky městské dopravy. Tak například tady máme pohlednici. Patrová tramvaj. Ano, anglická a je to záběr z muzea ve skotském Glasgow. Na jiné pohlednici máme starou historickou soupravu v rakouském Innsbrucku. Tady konečně, modernější. Ty... Ano, to je moderní tříčlánková tramvaj v západoněmeckém Frankfurtu. A konečně tato pohlednice pochází z NDR a byla vydána v Plauen u příležitosti výročí tramvajové dopravy. A co Československo a Brno, zůstali pozadu? Nezůstali, ale zde jsou to především docela normální zeměpisné pohlednice, které zachycují tramvaj a jsou zajímavé tím, že jsou na nich buď staré vozy, anebo tramvajové úseky, které už nejsou v provozu. Třeba zde vidíme tramvaj na bývalé velké smyčce v ulicích Veveří a Jiráskově. Mm-hmm. Staré tramvajové vozy před Mahenovým divadlem. A ten týž pohled, ale o několik desetiletí později, ano. Ale také už neplatí, poněvadž už nejezdí ani ty otevřené vozy, ani neexistuje tato zastávka. Jak ten čas letí. A ještě tu máte nějakou pohlednici? Odkud no a tu je také z Brna a jistě poznáte, o co se jedná. No, já ji poznám a myslím, že i řada posluchačů je to starý, dobrý, milý Plecháč, tak zní přezdívka této brněnské tramvaje. A já mám tu čest přivítat ve studiu nejenom tohoto černobílého plecháče, plochého, ale také barevného a třírozměrného. Podívejte se, jak je krásný. Dokonce i funkční. Jeho autor sedí vedle mě a jmenuje se Miloš Drbal. Jak dlouho vám trvala výroba tohoto skvostu modelářského? Vzhledem k tomu, že toho času nemám zase tolik, tak skoro rok. Tak jenom po troškách si kradete čas. Ano. A nejstarší exponát ve vaší sbírce, který pak to je? No, nejstarší exponát ve sbírce je ten vlečná, který stojí v první řadě jako poslední. Ano. Je to vlečný vůz z roku 1882, vyrobený původně pro konskou dráhu ve Vídni. Vzhledem k tomu, že v Brně byl nedostatek vozu na začátku našeho století, tak brněnské poliční dráhy tento vlečný vůz odkoupili, bylo jí dodáno do Brna 12 a dojezdili potom ještě v Brně. Ano, a tento krasavec bílo-hnědý, který se schovává za tímto vlečňákem, teď ho zrovna ukazuju. No, tato tramvaj je tak zvláštní tím, že byla vyrobená v roce 1932 ve vlastních dílnách dopravního podniku. Byl to pokus udělat v Brně taky tramvaj s prostředním vchodem a s uzavřeným vchodem, která byla vevnitř vytápěná. A byl to jediný vůz, který se nám nedochoval, bohužel. Jenže vzhledem k tomu, že tato tramvaj byla jako vytápěná, byla velmi pohodlná, tak se používala taky na svatební cesty, kdy jezdila jako svatební tramvaj do Jiráskové čtvrti. Mm-hmm. A soused této teplušky, jak se myslím tato tramvaj jmenuje, tenhle bílý... No, to je tramvaj už moderní, dneska ještě v mnoha městech provozu. Poslechněte, ale je dokončená tato tramvaj? Ještě? Není. Musím se vám přiznat, že teda není. To jste už nestihnul. Že jsem to nestihnul dokončit. Ale je to jako rozpracovaný. Rozpracovaný model a připomíná brněnského Sputníka, model vozu řady T2, který dodnes v Brně jezdí. No a tímto modelem se vlastně dostáváme už do té nejžhavější současnosti. Dnešní tramvaj na ulicích to není osamělý poutník křižující bezcílně město. V řidičově kabině se prolínají hlasy, které ho informují o všem, co ke své jízdě potřebuje vědět, včetně varování o nepředvídaných překážkách. FB 101, tady FB 1538, pátá osmička. Třetí osmičko, 1538, podejte zprávu, příjem. 1538, třetí osmička, jsem na cestě do Obřan, stojím před Maloměřickým mostem. Za zastávkou Maloměřice most je strháno trolejové vedení, přepínám. Děkuji za zprávu, naši tam jedou, vrchní vedení posíláme, příjem. Rozuměl jsem, počkám před Maloměřickým mostem, než přijedou naši a vrchní vedení. Končím.
Laďo, prosím tě, zařiď okamžitě obracení vlaku Maloměřicích u mostu na Selské ulici u první zastávky je strháno vedení. Okamžitě zařiď obracení vlaku u mostu. Končím. Je 13 hodin 2 minuty. Za Maloměřickým mostem na Selské je strháno vedení. Výzva vlakům linky 3, 7, 8 a 12. Za Maloměřickým mostem na Selské směr Obřany strháno vedení. Obracejte do odvolání na Maloměřickém mostě. Konec. Brno, městské kulturní průmyslové centrum. Denně vlastně musí řešit problémy městské hromadné dopravy. Současný stav přitom nestačí. No a tramvaje? Tramvaje. Ptám se inženýra Josefa Nesvarby, ředitele dopravního podniku města Brna, čili člověka snad nejzasvěcenějšího. Zdali ty dnešní tramvaje jezdí o něco rychleji než jejich předchůdci? Jak je to? Tak my jsme si provedli sami vlastní srovnání a zjistili jsme, že tramvaj z roku 1923 na té tradiční trase z Pisárek do Králova pole měla jízdní dobu 28 minut a dnešní tramvaje tady tuto vzdálenost srovnatelnou ujedou za 27 minut. Jsme tedy o jednu minutu rychlejší. O jednu minutu? No to není moc. Skutečně to není mnoho, ovšem je to ovlivňováno mnoha faktory. Co všecko ovlivňuje rychlost dopravy? U té rychlosti dopravy je potřeba si uvědomit, že technická rychlost vozidla ovlivňuje rychlost dopravy. Ta vozidla v minulosti dosahovala 30 km za hodinu, dnešní vozidla dosahují až 60 km za hodinu. Z toho jednoduchého srovnání vyplývá, že ta dnešní vozidla tu rychlost nevyužívají, anebo tedy nemohou využít. Co jim v tom ještě brání? Třeba i rozvoj automobilismu si myslím, protože ve 20. letech rozhodně nebylo v městských ulicích tolik automobilů jako je dnes. Jistě, prudký rozvoj automobilismu nesmírně ovlivnil rychlost hromadné dopravy a zejména tedy průjezdnost centrem, což je jeden z rozhodujících faktorů, který ovlivňuje rychlost tramvajové dopravy vedle takových faktorů, jako je například staničení, technický stav vozidla, konstrukční stav vozidla, jak jsou uspořádány dveře, jak lidé nastupují, vystupují, tedy stavební úprava těch zastávkových prostor. To všechno má velký vliv na rychlost městské hromadné dopravy. Vedle toho jsou například náhlé události v dopravě, jak je souhrně nazýváme, ať jsou to tedy nehody, nebo některé události, které s tím souvisí a které nejsou zrovna příjemné. No a v neposlední řadě je to rovněž také investiční činnost, ať už tedy investice plánované, anebo některé opravárenské činnosti, které zamezují nebo zpomalují rychlost městské hromadné dopravy. A dostáváme se vlastně do zákulisí městské dopravy. Jak odpovídá ono zákulisí té technické zázemí současným nárokům? Tak dá se říct, že současným nárokům, které jsou kladeny na městskou hromadnou dopravu, toto zákulisí již neodpovídá. Tomu technickému stavu nebo technické základně dopravního podniku je potřeba věnovat mimořádnou pozornost. Tím souvisí tedy rozvoj vozoven, kterých máme nedostatek a které jsou na svých kapacitních možnostech. Rozvoj energetického zásobení, pokud se týká tedy tramvajové a trolejbusové dopravy, kde je potřeba budovat měnírny, kabelová vedení, trolejové vedení a všechno, co s tím souvisí, tak, aby tedy tramvajová doprava byla kvalitní a hlavně bezporuchová. Povězte mi, jak se k tramvajím chovají ve světě? Macešsky nebo má perspektivu? Tak tramvajová doprava určitě perspektivu má. My už jsme tady některé ty aspekty naznačili. Prudký rozvoj automobilismu zabrzdil rozvoj tramvajové dopravy ve světě a dá se říct, že u nás v současné době tramvajová doprava prožívá renesanci a prudký rozvoj. Ve světě jsou známa města, která dříve tramvajovou dopravu zrušila, dneska tramvajovou dopravu znovu zavádí. Je potřeba přihlédnout nejen k té energetické krizi, která ve světě byla a která velice výrazně ovlivnila rozvoj automobilismu a navrátila tramvajovou dopravu zpět, nebo vrátila její místo, které má. V neposlední řadě je potřeba také přihlédnout k tomu, že jsou to ekologické aspekty, které velice ovlivňují rozvoj elektrické trakce, která je velice čistá,
a neovlivňuje to životní prostředí a nevytváří ty exhaláty, které jsou od automobilové dopravy. A co u nás? Jaké jsou zkušenosti u nás? Na to se ptám inženýra Antonína Střechy, pracovníka odboru dopravy Národního výboru města Brna. Hovořilo se tomu dokonce o renesanci tramvajové dopravy. Lze o něčem takovém mluvit i u nás třeba v Československu a v Brně? No, v Brně je další rozvoj tramvajové dopravy založen na bázi takzvané rychlé městské tramvaje. V roce 1981-82 byla dopracována studie integrovaného systému městské hromadné dopravy v Brně, kterou zpracoval Metroprojekt Praha. Tato byla schválena v roce 1983 ve vládě ČSR a stala se takovým podkladem pro další předprojektovou a projektovou přípravu rozvoje tohoto systému. Jenom pro Brno nebo i pro ostatní velká města? No, mohu říct, že touto cestou v podstatě jdou soudruzi ještě v Bratislavě, v Praze ne, ale ano. To ještě není celá dohráno. Ano. V Ostravě, v Plzni, no a možná, že i v dalších městech se v budoucnosti tady k této tomuto trendu připojí. Bude tahle rychlá tramvaj podpovrchová? Bude to tedy jakési v uvozovkách metro? Brněnské metro? No, metro rozhodně ne. Už z toho názvu vyplývá, že tedy se jedná o rychlou městskou tramvaj, tedy o zrychlení, aby se nestávalo tedy to, abychom nemuseli konstatovat, že jsme o minutu rychlejší po 62 letech na stejné trati. Tedy hledáme cestu, jak odstranit ty překážky a jdeme na to cestou segregovaných oddělených tras, povrchových, podpovrchových i nadpovrchových. Se nebudou křížit s ostatní dopravou. Ano, jde nám o to odstranit kolize, zvýšit bezpečnost a především tedy rychlost a plynulost provozu. A jenom krátce tedy výhled, kdybyste se měl vžít do přelomu století a snad už i tisíciletí vlastně. Jak to bude vypadat v městské hromadné tramvajové dopravě? No, pokud mohu vycházet z územního plánu města Brna, který byl schválen pro plánovací období do roku 2000, tak v tomto období by se měly stavět 2 ze 3 plánovaných diametrů. Ovšem, to všechno závisí na možnostech národního hospodářství při přidělování limitů investiční výstavby. A tak nám nezbývá, než věřit, že podle plánu v 8., v 9. a v 10. pětiletce postavíme tolik, aby do toho příštího tisíciletí nám toho moc na dostavbu tohoto systému v Brně nezbylo. Jiří Habr jezdí první rok. Jezdíte tedy krátce, shodují se vaše představy se skutečností, myslíme tím vaše představy o vašem dnešním zaměstnání? Myslel jsem, že to bude takové volnější, že si řidič sedne a bude šoférovat a nestará se o nic jináčího. V dnešní době ta doprava je náročnější. No jinak mě vyhovuje pracovní doba, že nastupuji ráno, potom mám volno, můžu doma něco si udělat a potom nastupuji odpolední část. Řekněte nám, jak se zájemce stane skutečně řidič tramvaje? Musí vykonat psychotesty. Po vykonání těchto psychotestů nastupuje do vlastního kurzu, kde se vyučuje bezpečnost práce, technika vozidla, potom je to vyhláška 190 a naposledy se vyučuje jízda a technika jízdy. Potom řidič po absolvování 2 měsíců skládá zkoušky. No a skládá je z radiostanice, skládá je z jízdy, no a potom naposledy z té vyhlášky 190. Vlastní kurz trvá 2,5 měsíce, no a nakonec jezdí s instruktorem a s lidima, aby teda se dostal do toho běžného života šoféra. Emil Koutník, řidič důchodce, 20 roků za řídícím pultem. Můžete srovnat ježdění dříve a nyní? Dříve mohl být řidičem téměř každý. Dnes tomu ovšem je poněkud jinak. Ta technická náročnost je mnohem větší, než byla dříve.
Dříve ty vozy byly technicky velice jednoduché, ovšem z hlediska práce řidiče bych řekl, že byla ta práce taková pohodlnější, poněvadž měl na voze také průvodčí. Když přijel na zastávku, tak prostě se nemusel o nic starat. Motory neběžely, motory generátory, čili měl tam klid, takže si prakticky odpočinul. Dneska musí být ten řidič stále ve střehu, ať jede nebo ať stojí, poněvadž když zastaví, zase musí dbát o řádné odbavování vlaku, nastupování cestujících, kočárku, nakládání, vykládání a podobně. Takže po této stránce je tato práce náročnější. Ovšem zase z hlediska bezpečnosti provozu, ty dnešní vozy jsou mnohem bezpečnější už z toho důvodu, že mají vlastně prakticky tři brzdy. Mají brzdu elektrodynamickou, kolejnicovou, čelisťovou. Dříve to prakticky byla ruční brzda a byla to elektromagnetická brzda. Samozřejmě ty brzdy nebyly takhle účinné. Dále i osvětlení vozidel. Dneska ty vozy jsou řádně, mají reflektory, řádně osvětlené. Tehdy to světlo bylo naprosto nedostatečné. Když se třeba vyjelo za Brno někam, tak už prostě, kde bylo méně venkovního osvětlení, tak jel ten řidič prakticky téměř po tmě. Oldřich Kozel u brněnského dopravního podniku jezdí už 16 roků. S nějakou dopravní nehodou jste se jistě už setkal. Jakým však lze předcházet? Jezdíme rychlostí přibližně kolem 40 km. Ovšem, z této rychlosti při provozním brzdění jsme schopni tramvaj zastavit na vzdálenost přibližně 30 až 32 metrů. Je to brzdná dráha, při které by cestující neměl pocítit žádné následky prudkého brzdění nebo prostě neměl by poznat, že tramvaj prakticky brzdí. Ovšem, v případě nutnosti při snaze zabránit havarii můžeme použít a používáme nouzové brzdy, kdy brzdná dráha tramvaje se výrazně snižuje z té rychlosti 40 km až na zhruba 26 metrů. Ovšem i tato brzdná dráha 26 metrů je přibližně dvojnásobná oproti brzdné dráze osobního automobilu. Pokud automobil vjede nebo chodec vkročí před přijíždějící tramvaj, která jede rychlostí 40 km, na menší vzdálenost potom nemá šanci ani chodec přežít, automobilista vyváznout bez nehody. Nasednete s roztržitostí člověka, který má spoustu jiných starostí, do tramvajového vozu a necháte se unášet ulicemi. Cítíte se v bezpečí, protože o vaši přepravu se starají jiní. Lidé lhostejně nastupují a vystupují, okamžitě zapomínají, kterou linkou jeli a jestli byl řidič mladý nebo starý, spěchají dál za svými povinnostmi a na tramvaj si vzpomenou teprve tehdy, kdy se jí nemohou rychle dočkat. To jsou chvilky, kdy je jim tramvaj vzácná. Mluvili jsme tu mimo jiné i o tom, jak bude taková tramvaj vypadat a jezdit někdy v roce 2000. No a já si vás dovolím pozvat za takových 15, 20, 30 let na setkání s tramvajemi. Pevně věřím, že se v Brně a nejenom v Brně s tramvají setkáme. No a pokud nechcete čekat takovou dlouhou dobu, tak naviděnou a naslyšenou v příští spirále času.